Počátek rock'n'rollu je samozřejmě datovaný 50. rokama, nicméně jeden z největších vlastně rock'n'rollových pianistů, který vůbec existovalo v České republice, tak samozřejmě to byl Lukáš Taverna. Lidi byli závistiví a nasraní, protože národ český v životě neuměl prostě pochválit ani jídlo vlastně manželce nebo mamince, takže ten národ, který tuplen, když se něco hodně dobře povedlo, tak nebyl nikdy schopný prostě někomu poděkovat nebo říct, jo, je to super, je to úžasný, tak jsem to lepší neměl, takže chudák Lukáš vlastně tak, jak se Mozart vlastně ocitl v Rakousku, Uhersku úplně v prdeli, prostě se dá říct, jako, ale kdyby šel kamkoliv jinam, tak by přežil v největším luxusu, jenomže on jakožto Němec prostě chtěl zůstat v Rakousku, Uhersku. Tak to samý vlastně Lukáš Taverna vlastně v Česku byl totálně neuznaný, hlavně ze závisti lidí, který měl kolem sebe, protože v životě takového génia, který hrál na piano tak dobře jako on, tak nikdo nikdy neviděl. Ty lidi byli kompletně vesnický, protože Praha je konec konců taková končetina, prostě jakoby hnusný, malinkatý město Evropské unie, který se nedá porovnat ani největším vesnicím, třeba Francii, jo, prostě z hlediska přemýšlení a chování těch lidí. Takže Lukáš Taverna se ocitl docela na špatném místě kvůli hnusný český závisti. Větší genius jsem vyprávěl prostě nebyl. Ten člověk byl neustále pozitivní a byl to jeden z nejlepších lidí, který vůbec byl na světě. Samozřejmě jako vždycky, prostě když je člověk dobrý a talentovaný a hodnej, tak se potká prostě s největší verbeží na světě. Takže kapela, která odcházela od něho, lidi, kteří mu dělali na schvály, lidi, kteří ho udávali, vypadalo to jako za komunistu, přestože komunismus skončil už 30 let. Udavačství v úchvatně, skurveně české povaze každého vymrdaného Čecha se samozřejmě ukazovala přesně taková, jaká měla být neustále. Tím pádem se dokonce přišlo na to, že žádný komunista či komunismus Češi prostě nezažili. Češi prostě byli od začátku národ udavačů a prostě neskutečně nefunkčních lidí, kteří neuměli nikdy si udělat ani pořádek ve vlastní zemi. Ani samotný Karel IV. Nic prostě. Bohužel je to tak. Prostě ta republika stála za hovno od začátku. Konec konců Česká republika vlastně vůbec neexistovala nikdy. Narodila se někde kolem roku 1200 nebo něco díky nějakým králům, který dokonce jako si pamatujeme u Husa a tak prostě dělali jednu kravinu za druhou. Nebyli ho schopni vytáhnout ani z vězení. No prostě dělali jednu věc za druhou prostě. Takže tak úžasný talent, geniální, jaký byl Lukáš Taverna, se bohužel ocitl mezi hovnama. A ty zasraný hovna, který kolem něj byli, nebyli schopni takový mimořádný prostě osoby vůbec vnímat, jo. Takže samozřejmě prostě Česká republika byla vždycky pozadu úplně ve všem, i v technologii, neskutečně pomalá a bez žádných vášní. Takže samozřejmě ten nejlepší talent, který vůbec se na tom území ukázal, tak Češi samozřejmě přehlídli tak, jak přehlížejí vyloženě všechno. A máme 99% rozvodu a všeho. Nefunkční manželství a nefunkčních lidí.